A moje vysněná izolace by právě byla nějaká z přírodních materiálů. Takže buď teda ta celulóza. Není to jako finální rozhodnutí, jo, ale i díky tomu, že ta paní domácí to tam měla a mně se tam fakt jako přes 3 roky dobře žilo, tak jsem k té celulóze klidně jako nakloněná. Mě hrozně láká dát dřevovláknitou izolaci na obvodový zdivo. Takový dřevovláknitý desky mě lákají, který mají třeba 10 cm a ta silnější část je taková měkčí, že se to právě dá na starý domy, který nemají úplně rovný zdivo. Tím se ty nerovnosti jako zamáčknou, vykryjou a na okrajové straně je taková dřevovláknitá deska. A takováhle izolace jako jo, dá se dát buď zvenku, anebo je taková, která se dá dát dovnitř. A to já bych právě chtěla. Jo, úvaha, ještě to nerealizuju, takže je možný, že pak člověk vidí nějaký výpočty, nebo se koukne nějaké referenční stavby, nebo prostě přijde nějaká jiná myšlenka, nebo uvidí tu cenu. Ale tady u těch materiálů je hrozně pěkný to, že na tu tvrdou část té dřevovláknité desky se už hodí akorát perlinka a na to ta se rovnou omítá. A hliněnýma omítkama, to bych chtěla, protože hliněný omítky strašně super pracují s vlhkostí. Oni dokážou pohltit a pak zase pustit, takže když je starý barák, který prostě částečně má kamenný a částečně cihlový zdivo, zdi mají skoro metr. Pak tam jsou navíc třeba ještě plastový okna, který nedejchají, k tomu trojskle ještě třeba. Aby to nepustilo fakt žádný hluk, tam v té vesnici se hodně jezdí. Tak aby to dejchalo, a ty hliněné omítky právě dělají strašně příjemný klima a já si to přeju. To je takový můj sen, takže je super, že se na to hodí už jenom perlinka, hlínou se to omete a ta hlína má různé barvy. Jednak má hrozně příjemný klima, myslím si, že to bude mít asi částečně nějakou vůni. Má to různé barvy, jo? Nedá se to dělat úplně jako čistě bílá. Většinou to má takový odstíny hnědý, jo, od nějaký béžový, žlutavý, po tmavší hnědý, nebo nějaký cihlový a podobně. A ono dneska už hliněný omítky umí i spousta lidí, jo? Že dřív to mělo jenom pár řemeslníků, a dneska už jako myslím si, že by spousta z nich byla schopná i ochotná se to jako i naučit prostě, nebo ne? Nebo se vám kluci a holky nechce? Ono samozřejmě takováhle izolace, která má třeba, já myslím, že ty desky měly nějakých 12 čísel, některých 14. Samozřejmě, že vám to stenčí ten prostor a tady ta stará chaloupka, to obytný už je takhle jako maličký. Oni mívali malý světnice, že jo, ten prostor většinově byl pro dobytek, pro zvířata, nebo případně hospodářský vybavení.